Ahoj, jsem Maki a vítám zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Možná už vám něco tady napoví tahleta atmosféra. Máme tady Valentín, dneska je Valentína, to neslavím, ale kdo to slaví, tak hodně štěstí, pokud někoho máte či ne, tak to vůbec nevadí. Máme tady teda jakoby oby od Iris, děkujeme moc, sama tady říká, že taky nikoho nemá, ale třeba se dneska ne, ale tento rok někdo naskytne. Už teď se mi to líbí kvůli tomu pyžamu nebo tomu oblečení, já to vidím jak teplákovku nebo pyžamo. Vypadá to mega cool. Vendo, nechci si taky nějaký takovýhle pořídit? Ne, zrovna teďko nedávno si mi říkala, když jsem teďko měl na sobě jedno pyžamo, co jsme si koupili před 2 lety, tak si říkala, že jak je hrozný, že jak jsme si to mohli tehdy koupit, no. A je to něco v podobném stylu, sice na tom nejsou srdíčka, ale je to prostě v podobném stylu, jo. Teď najednou říká, že si to mám koupit, no vtf. Jo, ale tam to se mi fakt jako už nelíbí, no, chápete to, prostě, no, někdy se to líbí a nikdy ne. Máme tady krásný růže, ježiš, hej, koupíme si růže, no nic. Já mám strašně ráda kytky, jo, lidi, abyste pochopili. No, máme to tady teda celý do růžova, já mě cípnu. Tak jo, doufám, že jako... No, chváte druhý laser, jenom víš, že jsou. Jo, vidím, takový hodně svítivý a pak takový jako... žele něco. Čemu bych to přirovnala? Taky nevím, ale teda já teda furt neustále na to skákám, to je jak kdyby to byla pomsta zase pro mě. Dobrý. Pomsta. Je to tady velmi blízko u sebe, jako chápu. Jak to bylo, že víte, jak je to celkem blbě vidět, nebo ne, že blbě vidět, ale hodně to splývá, což jako je v celku dobrý. Hele, buď si můžeš udělat radši tudy. No, hele, já jdu zkusit ten prostředek, jo. Mě celkem zajímá, jestli dám ten prostředek. Ty jo, hele, úplně v pohodě. Úplně v celku. Já jsem si nevšimla, že tam ještě nějaký prostředek, takže stane dobrý. Se. Stane se, já jsem... Ty bogo, tak teďka jsem myslela, že chcípnu. Dobrý, srdíčka. Škoda, ty jo. Já vím, že nám Iris psala, že já nevím, ono mělo být snad měsíc před Valentýnem a ona, ježišmar, už jenom chvíli, asi už jenom 14 dní, ona, ježiš, musím to udělat, ani ne, ty jo, před. Tak týdnem jsme to už dostali, jo, strašně rychle, je tohle hezký, strašně rychle. Já bych možná přidal, klidně bych řekl, pospíšela a přitom stejně, jak jsme to měli strašně brzo oproti tomu, než je jakoby Valentýny, kdybyste slyšeli chrápaní Tomy a pode mnou. Já úplně cítím, jak mi brní noha, jo, kvůli tomu, že na ní mám nohu. Maria. Moc příjemný to není, taková jako vibrace hodně velká. Tady z toho nesmíte dotknout, velmi blízko a tohle tlupí. To bylo naschvál. Dobrý, jak já se otočím. Tady to není tlustý, všimněte se. Je ono si to stlouští. To bych musela skočit. Jak to říct, no prostě je to širší a širší, chápeme se. Já jsem to dal v pohodě, můžeš se ho dotknout. Já jdu do druhé strany. Dobře. Možná to půjde líp. Já nevím, já někdy mám období, že mi jde pravá, někdy... Dobře, mně nejde ani jedna strana. Mám to. A musíme tady vylíst po růžích, ok? Je to prostřední? Není to prostřední. Je to vlevo? Není to vlevo. Je to vpravo. Je to vpravo, já to vím celou dobu, protože já jsem to tady už dal, no. Ty jsi to dal, jo. A tady jsi to dal? Je to teda prostřední. A je to... Není to vlevo. Je to teda vpravo. Není to vpravo. Takže to vlastně prostředek, jo? Ježiš, ne, proč železu doleva, když je to vpravo. Pravo, prostředek. Já vím, že tam jako může takhle vyskočit, jo, ale... Prostředek. To není. Přesně tak. Ty už jsi šel taky doprč, zvážně jsem se dotkla tý kytky vedle, jinak tyhle jsou mega hezký. Bych nečekala, že v Robloxu jde udělat něco tak hezkýho. Takovýhle hezký růže, viď? Je to vlevo? Ne. To ne, teďka bylo vlevo. Zkus, já nevím, já jsem šel prostě tutka. Já jsem myslela tu vlevo. Takhle. Chápeš? Na kterou jsi ty lezl, tak to byla ta vlevo. Já šel do prostředka. Vždyť jsi lezl po levý. Já nemyslím tu poslední. Je fuj, mám tě moc rád, fuj. Jo, tak, naše, takhle by to bylo normálně, no, totálně. Vůbec bych se nedivil. Takhle to bývá, to je pravda. To máme tady dál. Kuba, něco budeš koupil, můj si... Valentín, yeah. Možná. nebudu říkat, ale vím, o co go. Takže jedes, pokud na to koukáš, tak. No nic, jdeme dál. Čuž na ten 3D, tam to nahoře, jak to, ten race napsáno, jak to tam je. Cool. Jo, aha. Dobrý, tam je to hodně blízko, ale tady už to je v pohodě, doufám, že tam nebude něco zákeřnýho. Teda, ty bogo, tak teďka jsem to malem neviděla. Máme tady zase stage, kdy Makina spouští své paskřeky a takovýhle věci.
Já si myslím, že jste si už na to zvykli, že občas prostě moje pazvuky mi pomáhají. A řekl bych, že určitě ne. Nebudu jako sama. Já nevím, já že takovýhle zvuky nedělám. Dobře, ale nemyslím tebe, nemyslím... A mám to. Prosím, dejte si reset. Dobře, dáme si reset. Ten smajlík tady. Je, starička, potom můžem chodit, nebo se toho nesmím dotknout? Ne. Nedotýkat se. Okej, to vypadá mega cool. Tady normálně to bylo prosk... Ne! Je! No, tak tady budu hodně dlouho. A dík toho to známe už hodně často. Jo, to jo, mě to vždycky dělá problém. Vždycky, jak to najednou z něčeho nic zrychlí, tak to je prostě sympatický první. Tady se musím toho vždycky jasný. Dobrý, máme to. Aha, mám tady krásnou fontánku, nedotkni se toho bacha. Fontánka, to je můj, tohle je moc hezký. Já bych takovýhle srdíčkový fontánky, aby jich bylo víc. Jo, to bylo hezký. A ne, si vem, tady jsou použitý 3 barvy. Růžový. A jak to vypadá hezky. Prostě jenom 3 barvy a jak je to hezký. Je to pravda, jakože to takový ty detaily prostě jak jsou. Je... A pak je tady radikál a u těla takový obíčkový šovínačí. Tím nemám nic na mysli, jo? Jako chci tady říct, že máme je taky rádi. To mi tak připomíná. Dlouho radikál nic nedělal. No on už teďko radikál něco psal, no, že něco dělá, já ale... vím, že na něčem dělá, ale jakože už to je dlouho. Na jednu stranu se zase nedivím, že on má školu a takhle, že jo? Jo, jasný. My už jsme na konci a máme tady... já nemám Robuxy. Ale mluv za sebe, ty jsi na konci, jo? Jo, ty tam ještě nejde. Já tady koukám, jak Iris tady se odsucává. Jo, to je ten Kuba. Jsem tu. Seš tu, ale máme tady i krásný Vendo, tak tohle košile je hustá. Teda nevím, jak to bude vypadat jako na té postavičce, ale vypadá to velmi dobře. A ne, že ne, já si to teda musím pořídit, jo? Takže do budoucna Vendo budu potřebovat Robuxy a já nemám Robuxy. Tak asi vyp. Asi ryb, ale chtěla bych si to teda pořídit, ale když už tak vůbec, donate bohužel taky, jen si nestareš a dokonce tady není obličej. No lidi, takhle na závěr, mi napište do komentářů, jak byste zhodnotili tohleto obě, popřípadě jestli Valentín slavíte, nebo jestli jste něco dělali. Vysadím se, že ve škole opět bude takový to klasický, že dáváte někomu valentínky, nebo můžete dát, ale anonymní většinou. Vzpomínám si, že já jsem možná taky nějakou dala. Já jsem nikdy žádnou nedostal. já jo, ale nebylo to přímo valentýnka, ale když už tak dopis. Já jsem jenom vždycky koukal na ty lidi, jak dostávali hromady a já ani prd. Já se nedivím v té době, jak si vypadalo. No, cože? Ale doufám, že se vám poštěstí, pokud to neslavíte, tak vůbec nevadí, my to taky neslavíme, mně to přijde prostě stupidní svátek, když prostě akorát, chápete, to musíte kupovat věci, což je úplně totálně zbytečný a akorát utrácíte, takže tak. Doufám, že se vám to líbilo, užijte si tehle ten den, doufám, jo, dneska je zrovna hezky, takže si to užijte, my si uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.